jménu svého Boha, já jsem Hospodin. Nebudeš utiskovat a odírat svého druha. Vítělem dělníka, kterého si najmeš, nezůstane u tebe do rána. Nebudeš zlořečit hlukému a zletému nepoložíš do cesty překážku, ale budeš se bát svého Boha. Já jsem Hospodin. Neopustíte se bezpráví přísunu. Nebudeš nadržovat... Jeden jediný důvod na úkor ostatních, které pomíjí. Je to podobné, jako když jdete k někomu na návštěvu. Pak také neříkáte, že jdete za kýmkoliv. A když jdete do divadla, nechodíte z pravidla na cokoliv. A když jste přišli sem na toto shromáždění, můžete-li a chcete-li, připojte se ke slovům z hůru srdce, prosím, abyste odpověděli, máme je u Pána. A na slova, díky vzdejme Hospodinu Bohu našemu, vás prosím, abyste odpověděli, je to důstojné a spravedlivé. Nejsou zadržovaní, ale díky vzdejme Hospodinu Bohu našemu. Já vám něco řeknu, když jsem měl ten faján, tak jeden kilometr jel hodinu, třikrát, to důkladně zkontrolovali toho faján. Ale tak... Vyznávejme společně a každý sám za sebe svůj a společně prosme o Boží odpuštění. Ať se děje cokoliv, láska vydrží. Ze dne se srocují bojů. Jazyky si ostří jako hadi. Zárty mají jet jak zmije. Ochraňuj mě, Hospodine, před rukama svého vnuka. Chraň mě. Já taky si pozorovat svá Antána, bo já ho chytil a zabiju ho. Já ho zabiju. Já ty ho skýňám, oni taky chci skýňat a zabít. Já taky chci skýňat a zabít. Tak prosím konkrétně číslo 437, 438, 402, 415, z takzvaného antikonfliktního týmu nám ruší naše bohoslužby. Děkuji, ať to všichni vědí. A pokud pokračovat ještě. Že nám to ruší šefej. Sceny artistiky, krásný svah. Oni nic nerušej, vás to poslouchaj. Oni nic nerušej. Já nic nedělám, bez náru! Bez náru! Bez náru!
Bude proveden zákrok policie za použití donucovacích prostředků. Toto náboženství nepodléhá povinnosti ohlašovat to. Však vy jdete na ruku fašistům! Jste normální! Však takhle začínal Hitler! Který uznával jednu rasu! Tak proč to děláte? Co jste zešíleli? Vrátíme se zpátky, do rychlosti.
hlavu. A že tu hlavu kojíže to no. Ale vy mi bráníte ve výkonu povolání. Můžou dovolit úplně všechno. No to, co tady jsou ty lidi. Mě z toho opravdu až fyzicky nevolno. A dokonce víc než těch nácků. Je mi nevolnost těch policajtů a zbílý mlčící většiny. Vyhrožujou jak to. Zdravá, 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 zd
umožnění a bude s nima konáno podle zákona. A vám to přijde pořádku, že tady jsou prostě večerní kurvy a tak? Já vám znova říkám, za daný okolností je všechno monitorováno, všechno podchyceno a všechno podchyceno. Je lepší podle vás nechatý. Za daný okolností je to prostě nastaveno tady tím stylem. Všechno je monitorováno, budeme to všechno vyhodnocovat a následně ty lidi budeme předvolávat. Díky. Údajně byl teda v tom, přímo v tom Chumlu na začátku? Tam úplně na začátku, byl tam vlastně kňaz, který tam vedl bohoslužbu a v tom momente prišli policajti, všetkých nekompromisně začali okamžitě vytlačať, zrážať na zem, akože niektorých zo pár ľudí dostalo aj po hlave obuškom a po chvíli začali hádzať aj dymovnice a úplne všetkých prevalcovali vlastne a vznikol tam taký nejaký chaos, zo pár ľudí tam popadalo na zem a tak ďalej. Klasická zasahová akcia proste. No, bez ohľadu na čokoľvek proste prišli a všetkých nekompromisne okamžite zlikvidovali. Nedívali sa s muži, ženy? Proste... Nie, išli úplne aj to farára zhodili na zem, takže... Opravdu, farář? Áno, áno, hovoril, že myslím, že ho boli noha, keď odchádzalo, takže pravdepodobne utržil nejakú ránu. No, proste bez ohľadu na čokoľvek. Ďakujem. Vlády české a slovenské, kedy to začnú riešiť a sociálnych cigánskych parazitov? Asi nikdy! Keď sa my nepostavíme proti tomu, tak asi oni nie. Dávajú im peniaze z našich daní. Stávajú im nové byty za naše daní. Sociálne dávky im dávajú. Svojim deťom, ktoré dávajú do detských domov. To sa dočítal, že tu v Českej republike vláda mala 70 miliónov korún a dochodcovia teraz na to nemajú. Preto sa spýtujem, kde to vláda dala? A sociálni cigánski parazitom, ktorí ubližujú nevinným ľuďom! Sú ešte tam svetované mozky! A preto vyzývam našich kamarátov všech, aby išli s naším hesom. Veri sebe, svalie napred! Ďakujem. Pokud cinká napadne Čecha kvůli barvy pleti, rasismus podle našich zákonů očividně není. Ale pokud Čech napadne cikána, i kdyby v rámci nějakého osobního rozporu, bez ohledu na barvu pleti, je to rasismus vždy. Tak se ptám, jsme si tedy opravdu všichni rovni? Nebo snad někteří rovnější? Padej odsaď. Tahle zem je naší zemí, tohle město je naše město a jednou přijde den, kdy si vezmeme zpátky. Den, kdy se nebudeme muset bát o své děti, den, kdy bude na ulici bezpečně. Blíží se vám tady volby. Ukažte mocným, že už máte dost tolerance s terorem nepřizpůsobivých. Jděte a dejte hlas jediné straně, která nestojí lhostejně opodál, ale je tady mezi vámi, aby bojovala za vás a budoucnost vašich dětí. Běžte a volte dělnickou stranu sociální spravedlnosti. Díky. Jo!